Andělíček. Jo. Když se ty postavte takhle. Já vám přeju všem hezké dobré odpoledne. Já bych vás chtěla hrozně moc poprosit. Všechno je namrzlé. Minule při poslední akci tady si holčička zlomila ruku. A pak jste strašně překvapení. Buďte tak moc hodní a děti nelezou na zamrzlé skluzavky, na zamrzlý průlesky. Opravdu je to v tuhle chvilku nebezpečné. Ukaž křídla. Křížky jsou tady. Cože? Je tam je Sedni si. Máš patku? Tak je na to. Jenom proto, abyste věděli, kdo ještě nevíte, kde máte své děti hledat. Tak, vpravo z mé strany ode mě jsou kytičky, pak jsou berušky, tady jsou houbičky, vedle nich sluníčka a na konci žabičky. Žabičky jsou nepřehlédnutelné, protože jsou zelené. Dodržují svou tradici. A už na tvoření ve třídách. Nevím, jak jinde, ale u nás to bylo úžasné. Rodiče jsou šikovní velmi. A chci poděkovat, teď se mě připomněl pan Lejsek, protože na poslední chvíli jsme scháněli na zvučení, jelikož pán, který nám chodí zvučit, tak onemocněl, má 40 teploty. Takže tím tomu moc děkuji, protože aspoň něco uslyšíte. Nevím, jestli je dobře, že někdy uslyšíte, protože ruce máme skřehlé, tak když budeme hrát na piano, buďte prosím tolerantní. Není to tím, že máme hudební hluch, ale tím, že se nám opravdu už nedaří. Máte se na co těšit. My jsme si pro vás připravili tentokrát vánoční pohádku. Je to o Ježíškovi, nebojte se, je to kratoučké, je to na 10 minut, třídy se tam vystřídají, každá třída zpívá jednu písničku, něco zpíváme společně, anděličci říkají sborově a zároveň solově, které pasáže. A je to o tom, jak se zvířátka dohadovalo, které z nich vlastně může toho Ježíška hlídat. Tak schválně, jak to dopadne, které zvířátko vyhrálo a které je to spolehlivé a může Ježíška v kolébce hlídat. A teď si myslím, že už můžeme začít. A protože ještě teda to nebudu kazit celou tu pohádku nějakým svým dalším proslovem, takže po ukončení vám přeji krásné Vánoce, pohodové svátky, hodně štěstí. Kdo máte práci, tak ať vám vydrží, ať ji vyděláváte tak, jak si přejete. Tak děkuji za celý rok. Měsíc
se rozzářila na nebi právě ve chvíli, kdy se v chlévě u města Betléma narodilo děťátko. Byl to chlapeček a jmenoval se Ježíšek. Ty jsi naše Ježua. Lidé i zvířátka, co žili blízko Betléma, se divili, jak krásná hvězda se jim náhle ukázala. Místo toho, abyste jim pomohli, ještě Ježíška vylekáte. Zvířátka se zastyděla. Najednou bylo ticho. Budete mluvit jeden po druhé a každý z vás řekne, co dobrého může pro Ježíška udělat. Dopředu vystoupil lev. Lehkým krokem se přikradla liška a hned spustila. Dopředu přiskákala žabka a anděl se zeptal: čím pan bys mohla být Ježíškovi pletná i ty? Měl Ježíšek učit skákat a kuňkat. Anděl se marně rozhlížel. Co pak se tu nenajde někdo moudrý, silný a poctivý, kdo by se o Ježíška postaral? V tom anděl zahlédl, jak se vzadu ve tmě krčí dvě plachá zvířátka. Stál tam malý šedivý oslík a voleček hnědý jak čerstvě vylouknutý kaštánek. Anděl se na ně usmál a zeptal se: Kdybyste nechtěli hlídat Ježíška? Oslík s volečkem kývali, že chtěli. A co umíte? Nic! Vy, že nic neumíte, bez vás by se váš pán neobešel ani jeden den. Pomáháte mu od rána do večera, od jara do zimy. Jste moudří, silný a hlavně skromný. Vy budete pečovat o Ježíška nejlíp ze všech. Anděl oslíka a volečka zavedl k jesličkám, byli tiší a dýchali na Ježíška, aby mu v jesličkách nebyla zima. Děťátko se začalo spokojeně usmívat.